Ahoj, já vás vítám u dalšího pořadu Vaření na rybách. Dneska to nebude vaření o mně, ale mám tady suprovýho kamaráda, vlastně bývalýho šéfa, vařil jsem u něj v restauraci. Chtěl bych přivítat Lukáši Čiška. Ahoj, Luky. Čau, Peťo. Děkuji za pozvání. Není zač. Lukáš se teď stal vlastně kuchařem roku 2022. A proto jsem se ho i pozval do toho pořadu, protože je vynikající kuchář a chtěl bych, aby nám něco uvařil. Luky, co máš pro nás připraveného? No, tak děkuju za úvod. Podařilo se mi vyhrát tu nejvyšší soutěž, co se u nás v Česku dá vyhrát. Uh-huh. Tam mi ještě chyběla, tak jsem mi splnil jeden ze snů. Tak gratuluju. Povedlo se porazit 10 nejlepších a neskutečný pocit, jsem strašně za to rád. A co si dneska připravíme? Budeme dělat 3 chudý menu. Tyjo, to bude krásný. Zvládnou to normální lidi jako rybáři na rybách? Jo, tak ty suroviny, co tady budeme, z kterých budeme vařit, tak se dá koupit v jakýmkoliv supermarketu, krámě. Takže ty suroviny určitě se dají sehnat všude. Což je super, protože chceme, aby to ty lidi tak, zvládli sami. Trošičku to bude jakoby v mém podání, takže lehce do moderna, ale jinak to vaření budeme si dělat před krm, budou to rajčátka, mozzarella, trošku bazalky, nějaký kořeníčko. Hlavní chod bude vepřová panenka ve slanince, budou k tomu šťouchaný bramburky na máslíčku s cibulkou, sezónní zeleninka, pepřová omáčka a desert bude čerstvý jahůdky, mascarpone, krém s vanilkou a drobený sušenky. To je super, takhle. Tak to na to se těšíme a jo, já asi taky. Na to vlítnem. Jdeme na to? Jdeme na to vaření. Jdeme, čím začneme? Tak, určitě tě zaúkoluju, protože jsi tady jako můj asistent, takže jsem rád za pomoc. Potřebuju oloupat brambory a sezónní zeleninu. Jasný. A já se vrhnu na ten předkrm, budu dělat rajčátka, mozzarellu, bazalkový pestíčko, bylinky, takový svěží, krásný předkrm. Tak dávej suroviny a jdem na to. No, jelikož já se vždycky zamažu hned. Jo, a takový krásný tričko, co jsem vyfasoval od vás, moc děkuju, tak jsem si vzal takovouhle krásnou. Ale tak ty jsi vyfasoval tričko, tak já vyfasuju zástěru. Hele, jo, hele, tak jo, dobře, tak jo, hele. Tak děkuju. No super, dobrý. Že správný kuchař má mít čepici, tu mám, a zástěru. Jo, jo? Bez toho není prostě kuchař. To se pozná i kvalitní kuchař. Takže jo? Jsem kuchař. Tak jsi kuchař a já ti budu pomáhat. Ne. Sluší ti to? Jdeme na to. Jo, no a samozřejmě, vzal jsem si sebou nějaký vercák, výbavička na cesty, protože ostrý nůž je základ a většinou se řízneš o tu pejnůž. Takže já nám to rozdělím, ty dostaneš tu nejdůležitější škrabku. Jo, super. A se a ten nejmenší nůž, jo, prosím tě. Jo. A já si vezmu samozřejmě ten největší. No a teď už aspoň nějaký suroviny a jdeme na to vařeníčku. Brambory. Sezónní zelenina. Chřestíček. Mrkvička. Určitě tam bude i cibulka. Určitě tady bude cibulka. Tak a pak ještě tady cuketka, jo, a řetkvičky, jo. Takže připravit jenom takhle sezónní zeleninku, bramburky, hele, stačí nám, já nevím, 5-6 bramburek, nakrájet na menší kostičky, zeleninku oloupat, nechat mi tam trošku toho zeleného, ať to vypadá na tom talíři, u toho chřestu, víš. Jasně. Ulomit prostě to, co se zlomí, to nepotřebujeme, dělá se buď to z toho chřestový krém, chřestová polívka, ale my to nepotřebujeme, potřebujeme fakt to top, ať to vypadá. Jasně. A cuketka na menší kostičky, tak aby bylo stejně velká. Řetkvička stačí na čtvrtinky a cibulka. To jsem všechno říkal, když jsi mě učil vařit. Tak. Tak jo, Peťo, tyhle ty krásný rajčátka. Chceš ochutnat? Jo, dám si. Tak ne, ochutnej. Řekni, jaký jsou. Výborný. Super, a co ty? Máš hotovo? Já mám hotovo a dojdu si pro vodu, opláchnu brambory a dáme je vařit. Super, do rybníka. Jo, určitě. Tak jo. Takže tam dáme nějaký salátek. Tak, mozzarellu zase na plátky.
Tak já jsem tady s těma bramborama. Super, tak jo, tak hnedka škrtneme a dáme to vařit, jo. Vždycky brambory solím, až když se začne vařit voda, víš proč? Protože když tam dáš sůl teď, tak je to pomalejší. Přesně tak. Super, takový malej vychytávka. Přikrej pokličkou, aby to bylo ještě rychlejší. Tak, půjdej, přikrej. Ty máš pokličku. Tady, pojď. A nebo dáme, máš pravdu, dáme tuhle stůl. Krásnou takhle. A je to. Takže jenom takhle dáme bazalkový pesto. Tak a teď už jenom citronek. Hezky požmuláme, lípa kde vymačkat ta šťáva. Říznu. Předkrm máme hotový. Rajčátka, mozzarella, salátek, olivový olej, bazalkový pestíčko a zakápli jsme to ještě trošku citronový šťávy, aby tam byla fakt svěžest znát. Takže dobrou chuť. Peťo, ty si doděláš zeleninku, já akorát dosolím, sundám pokličku, dosolím si bramburky, fakt to je lepší, zkuste to, že když vaříte ty brambory, osolte je fakt až potom, protože když dáte sůl hned na začátku, trvá to strašně dlouho, než se ta voda začne vařit. Tak, dosolíme brambory. Tak, a jdeme krásně opít s maso, rozebereme si takhle pánvičku, dá se hezky rozebrat, super věc od kluku z Džajnu. Tak, panenku, obalíme ve slanince. Já mám tuhle tu pančetu, takže hezky takhle udělám mantl. Zabalím to, hezky to drží ten tvar té panenky, dá to tomu šťavnatost, ta slaninka se vypeče. Vůně je neskutečná. Ona ani tolik neuteče ta šťáva. Neuteče šťáva a hlavně já z toho výpečku si pak potřebuji udělat tu parádní omáčku. Mm. Takže to takhle obalím do slaninky. Zatím si opečeme hezky z každé strany slaninu, aby jsme to zatáhli. Ta slanina už hezky zůstane, nedostará se nám a bude hezky obalená celá ta panenka. Jo, vidíš, jak se nám už ta šťávička vypejká, takže ani nemusíme dávat olej, z té slaniny je toho tuku dost, jo. Takže z každé strany hezky to zatáhnout, pak to jenom přiklopíme, můžu křupnout trošku soli, pepře, přiklopíme a necháme hezky dojít, plus minus takovýhle špalíček, asi 5 minut, aby to bylo hezky šťavnatý, kouknem, říznem, když tak dopečem. Peťo, panenka už se mi dělá. Jasný. Paráda, že tu pánvičku, aby se to nemuseli otvírat a otáčet, takže já jenom takhle udělám. Opeču si to z druhé strany. Aha. Jestli mi chcete jít bramburky, ale počkej ještě, já ti dám ochutnat. Jestli už je hotová. Bacha, nespal se. Na prkínko. Tak, ale myslím si, že už bude krásně akorát, ne? Pískej. Ale můžu. Já ti dám pokličku na tu zeleninu, ty super. Bude, prosím tě, máslo. Hele, zeleninka krásně už se dovaří, osolíme, ať to má už nějakou chuť na začátku, přiklopíme. Já už to stlumím, že krásně ta zeleninka dojde, takhle jak je hezky připravená. Tři čtyři minutky, aby byla hezky na skůz. Začne se vařit, tak 2-3 minutky. Lehce stáhnout, 3 minutky a myslím si, že bude krásně křupavá a hotová. Ještě. Panenka nám mezi tím dojde, nádherně opečená, viděl jsi to? Nádherná. Super, takže to máme hotový. Dáme si tam máslíčko do těch brambůrek, ať se tam hezky rozpustí. A jestli prosím tě i mě trošku dáš, už do té pánvičky, já si tam pak budu dělat tu omáčku. Tak, super. Tak, máslíčko pro tebe. Děkuju. Zeleninka už mi. Za chviličku, no myslím si, že už bude moc, jestli mi to zase scedíš. Ne, určitě. Já ti
tady nachystám pánvičku, zeleninku orestujem, ty bramburky, jestli tam nasekáš cibulku, rozšťoucháš mi to, hele, bude stačit úplně asi tady tím, oni jsou krásně měkoučký, takže to jenom rozmačkej, super, a já udělám omáčku a máme hotovo. A já mu tady připravím pánvičku, kde z jedný pánve uděláte rovnou dvě, nemusíte sebou vozit tři, čtyři. Takže to je super chytávka, jenom mu to takhle krásně otřu a uděláme si na tom tu zeleninku, orestujeme olivový olej, maximálně trošku sůl, pepř a máme krásnou sezónní zeleninu. Masíčko už je hotový, já jenom akorát si do rendlíčku sleju tu šťávičku a udělám omáčku narychlo. Bude to pepřová s bylinkama, trošku smetany, ať tam máme nějaký sosíček. Super, nádhera. Tak, já dám trošku oliváče, jestli mi tam dáš tu cuketu, řetkvičku. Tak, super. Tu cuketu, řetkvičku, tu stačí fakt jenom orestovat. Ta se nemusí předvařit. A stačí fakt jenom orestovat. Tak. Já jdu krájet tu cibulku do těch brambor. Můžeš nasekat ty, můžeš je rozšoukat a já tě mezi tím doplním a stihnu udělat omáčku. Myslíš, že mi půjčíš ten velký nůž? Určitě. Neřízni se. Ale dáme malinko pivečka. Klasický, tohle je zrovna jedenáctka. Takže úplně stačí. Peťo. Ty bramburky máš krásně připravený, já ti tady dám jenom půjdně podložku, ať nepropálíš to prkínko plastový a já si to přendám tady do toho menšího, líp se mi to v tom bude míchat, podívej se na ten výpeček. Chceš to tam stáhnout? Jo, trošku stáhni. Ta omáčka bude s troškou másla, dáme tam tu smetanu a hezky takhle zamíchat, pomalinku provařit, aby zhoustla. Omáčku doděláme, super, ať to má nějakou chuť, ale nejdřív ochutnám, že i z té slaniny, z té panenky, co jsme kořenili, tak už to může být slaný, takže fakt jenom dáme trošku a bude fakt výborná. Dobroš, já mám hotovo. Tady je Petr Želkalky. No, nekecej. Čerstvá, od úly utržená. Takže já jenom takhle seknu. Rozsvítíme to. To už jsme si řekli na začátku. Jo. Rozsvítíme, křupnu na masíčko trošku sůl na tom řezu. A máme hotovo. Mně už ani nevadí, že ty ryby neberou. Co kecáš, když jsme dostali slunce? A jo. Tak oni berou i ty ryby, tak to je super. Po, doufám, že skvělém hlavním výborný, chodě. Výborně, já už nechci nic jíst, protože... Už, to... ale hele, ke každému vlastně chodu patří ještě desert. Tak uděláme desert a tím bude jahodovej tataráček, s mascarpone krémem, sušenkovým kremble a čerstvou meruňkou zase z naší zahrádky tamhle, u molíčka. Jo, jdeme na to. A samozřejmě k tomu desertu ještě výborná kávička. Může být? Může být. Takovýhle cukrářský piškoty, orestovat na sucho, až s hnědou. To je paráda, když jsou takhle krásně čerstvý bylinky, kde natrhat. Meduňka, vanilkový cukr a půlku si nechám já na ten mascarpone krém. A to bude klasický sýr mascarpone. Otevřeme. Tak, super. Tady Péťo jenom vyhodím u tebe, už takový schovaný koš a tam si dám vanilkový cukr,
zbyteček, se klepe, hele, celý stůl tady. Zakápneme to citronkem, zase, ať je to svěží, ty jahůdky. Tak myslím si, že máme hotovo, že jsme to zvládli udělat tříchodý menu tady na krásném pařezu rybníků. Ruky, bylo to úžasný, to je gastronomický úplně wow, jako za mě. Já si myslím, že by to zvládli asi všichni, kdo mají rádi dobrý jídlo, trošku improvizace, tak můžou vyšvihnout i takovýhle pěkný menu. Já mu děkuju za pozvání. Péťo, děkujeme za to, že jsi přišel a že jsi nám tak dobře uvařil. Chci moc poděkovat i klukům, celému týmu Hobby G za to, že nám tady umožnili a poskytli nějaký pěkný servis k tomu. Takže moc děkuju, zdravím kluky. A třeba zase něco uvaříme, vymyslíme společně a budu jenom rád. A i si tady zachytáme, podařil se nám tady krásný sumec. Tak jo, Péťo, díky moc a ještě jednou. Díky, taky, čau. Díky, děkujeme. Ahoj. A díky.